Přátelé, já vás vítám na setkání herců divadla Karlín, po mé levici Vašek Noid Bárta, za mnou Iva Pazderková, Adela Gondíková, dorazí Ondra Brzobohatý a dneska slavíme jaro, léto a přípravy muzikálu Slunce, seno, jahody. Tak pojďte za námi. Jsem strašně rád, že jste přišli tak v hojném počtu a chtěl bych poděkovat nejenom vám, ale i tam nahoru za hezké počasí. I já děkuji, že jste přišli vy, kteří účinkujete nebo se spolu podílíte na Slunce, seno, jahody. Co si myslíte, že vznikne, když se vezme dobré libretto, skvělá hudba, najmou se bezvadní herci, režisér, který momentálně měl čas jiný nebyl k mání. Co může vzniknout? Myslím si, že vznikne první český muzikál ze psy. No, vidíte. Takže my si to myslíme taky, tak přijďte. Jo, Antonín Procházka pro televizi Karlín. Karlín. Já jsem tady v roli karlínské subrety, protože v nově připravovaném muzikálu hrají paní řídící Hubičkovou, kterou hrála ve filmu paní Jiřina Jiráskova. Probíhá tady zabíjačka. Takže si myslím, že se trošku ten sport proměnil teda úplně něco jiného, ale jak tady právě vidíte, tak tady probíhá soutěž v střelbě prakem, tak přece jenom trochu toho sportu tady je. Kurňa, mě to ulitlo. Ivo, sportuješ ráda? Ano, prosím. A dneska jsi sportovala už? Ano, já jsem sportovala. A kolik piv jsi dnes už vysportovala? Tady téhle speciální edice nealkoholického piva už jsem dala asi 5 kousků a musím říct, že ty bublinky mají říz. Výborně, přátelé, čili vidíte, že my sportujeme do plnejch a jdem pokračovat. Zuzanko, prosím tě, v jaký fázi zkoušení ty momentálně se nacházíte? Nacházíme se ve fázi, že to máme celý hotový, komplet nahozený a teď už se to tak piluje, čistí a čekáme, až budeme moci jít na jeviště v plné palbě se vším. Zeptám se, chybí vám tam nějaký třeba soulovej tanečník, který byste potřebovali? Rozhodně. Rozhodně, my se vám ozvem. Mám si připravit piškoty. Prosím. Takže diváci, vím, že máte rádi naše filmy a já jsem úplně šťastný, že tomu tak je, že se hrajou už 40 let. Tak doufejme, že do divadla v Karlíně přijde adekvátní množství lidí na náš muzikál.